Myslím si, 10-15 minut vypadali jsme byli zbytečně nervózní, kazili jsme. Samozřejmě, když se ten vývoj utkání tak uloží, že prohráváte, takže ale je potřeba pracovat na tom, že pokud, když už takový utkání je, aby jsme nebyli nervózní a věřili tomu, co umíme, a snažili jsme se o to hrát kompaktně a střelit branku. No, je pravda, že dejme tomu od té 30. minuty do konce poločasu jsme tam měli spoustu situací závarů, který jsme samozřejmě nedohráli k naší smůle, za to jsme na konci zápasu pikali, protože druhou půlku jsme měli takový platonický tlak, ale bez nějaký efektivity do vápna a bez nějaký dohrané situace. Řekli jsme si nějaké věci v poločase, ale asi jak vypadá, jak to nestačilo a byl tam takový ten náboj, taková ta chuť, větší energie do té 16 se dostat a zvrátit ten výsledek. Dostaneme tam ty centry, vytvoříme si situace i pod sebe, ale je to málo. Musíme na tom pracovat, protože tohle rozhoduje ty zápasy s takovýma mužstvama, který přijedou v bloku a pokud my nebudeme víc hladoví po tom gólu, tak nebudeme vyhrávat. A jarní část bude úplně jiná soutěž a já věřím, že budeme připraveni dobře a uděláme nějakou šňůru, kde získáme potřební body, který nás posunou a přiblíží k to, co chceme. Penalta jasná samozřejmě. Každý si neseme na tom svůj podíl viny, největší asi já, protože tu penaltu jsem udělal já, tak asi se to tak říká, no, tak prostě prohráváme 1-0, ale furt máme 90 minut před sebou, že? Za chvíli prohráváme 2-0, než jsme si sáhli, nebo než jsem si sáhl po druhé snad na balón. Ale furt jsem věřil prostě, že to můžeme otočit ten zápas, ale neotočili jsme ho, že? Nikdo ve fotbale nemůže nikdo počítat s ničím, prostě to je fotbal, to není, já nevím, ten fotbal nemá logiku, jak třeba matematika nebo něco prostě. Tady nejde počítat s tím, že výsledek bude takový, jaký má být. Nebo by měl být, pardon. Nebudu říkat, že jsou to detaily, protože to jsou velké věci dát gól, že? A je škoda, že prostě třeba Ziki, který to dokáže na tréninku a v těch přátelákoch, tak tady to prostě nepřinese do toho mistráku, že? Ale to je furt mladý kluk a on k tomu dospěje, že? Já furt a vždycky budu věřit, takže tady v tomto já určitě nedávám hlavu dole nebo do písku a prostě to je, tady se bavíme, co bude za 4 měsíce, to prostě já si myslím, že momentálně je zbytečné se o tom bavit nebo jakože polemizovat o tom, co bude za 4 měsíce, že? Prostě ty ambice naše a ambice klubu byly úplně jiné, než je teď situace. To vidíte, v lize hrají dvě mužstva proti sobě fotbal a tady se to prostě mydlí a většinou se hraje do plných, což je těžké, že? Já si myslím, že jsou furt stejný, jenom prostě teď jsou zklamaný. Nejsou naštvaný, ale jsou zklamaný.